Takže jednička, dobře. Tak vidíme, že velice dobře i Mostek tříletý koníček zvládl. Říkám, je to nezvyklá překážka, v parkourech která se nepoužívá, ale my jsme ji dneska do této soutěže zařadili. Zatím jo. Nemůže jít vaše, já jsem se zvládl. Škoda, 4 trestné body, například překáče číslo 6, ale to nevadí, to dneska ten takový koníček se musí naučit, on si bude dávat pozor. Osmička, dobře. A zůstane nám poslední překážka a uvidíme, jak to zůstat volí jako alternativu. A volí klasickou překážku. A 4 trestné body na poslední překážce, tam trošku zazmatkovali a do cíle nám projela teď. Takže čas má 73, 40.